A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Taťána Vilhelmová. Taťána Vilhelmová, přední česká herečka, abych vám chtěl poděkovat, že jste byla tak hodná a vůbec jste k nám přišla, protože vím, že to není tak dlouho, co jste byla poměrně vážně nemocná, že jo? Ano. Jste měla zápal mozkových blan? Ano. Prosím se, jak to probíhá? Jako myslím, pak když už ta onemocnění probíhá, tak... Jak to vypadá se mnou, jo? No, během té nemoci. Během té nemoci a ta rekonvalescence, to je na delší dobu, ne? To je celkem na delší dobu, no. Tady ta nemoc není ani o týdnech, ale o měsících. A já jsem možná tak ještě úplně ve finále nejsem. Dneska no, je to taková pro mě zkouška. Zkouška, já jsem si taky říkal, že tak, jsou to mozkový blány, ty my používáme na text. A pro herečku to nemusí být jako nic šťastného taky tak, z tohohle hlediska. To jsem si hned zkoušela, když jsem ležela v nemocnici. To jsem si každý den zkoušela, jestli si pamatuju texty. A to bylo neporušený. Ale třeba tady ty světla, tak ještě tak jako před měsícem bych tady vůbec nevydržela sedět. Jako bolestí nebo... To je jako, že bych se ztratila. Jak ztratila? Jako, že no, člověk ztratil vlastně bych byla dezorientovaná. Dezorientovaná. No, ale tak teďko už vypadáte dobře, vypadáte, že takhle na pohled vypadáte, že jste naprosto výborně. No, to je trošku nevýhoda té nemoce, protože takhle vlastně, dobře, děkuju, jsem vypadala skoro furt. No, takže to oni vám vlastně... lhali předtím. No, oni vám předtím lhali. Kromě toho, jak jsem byla v té nemocnici, ale potom vlastně tak jako jsem působila, že mi nic není, že jo? Ale znáte to, že vejdete do nemocnice a hned, když ho vidíte, tak říkáte, ale ty vypadáš dobře. Pak vyjdete, tak jsem ho viděl. V nemocnici vypadáme všichni blbě. No ne, prostě byla... jsem jako nějak nepajdala, nebo ne, jako měla jsem obě ruce a tak, takže jako ne, tak to je jasně, tak jste... mohl párkrát splést, že jsem třeba... No ale byste na zápal mozkový blan v ideálním věku, mladá, plná síly, tak to bude rychle, ne? No tak ale co je rychle? No to nevím. No tak už, tak mám, tak od července to začalo, no. Máme Vánoce, no tak... Tak a co, rychle, jaká no. Je prognóza? Kdy myslíte, že to teda bude úplně... To je mozeček od mozečku. To se liší mozeček no, od mozečku. Jo, no. Čili čím menší, tím rychleji se hojí třeba? No. No ne, tak, takže že, mě to ještě čeká. Můžete bude být to ráda, dlouhý, že se to vleče. Nemůžu být vůbec ráda, že mám mozeček, že jo? Ne, to jo. Protože nemít mozeček, tak bych neměla zánět mozkových blan, takže no, to je pravda. Já jsem herečka, která mozeček má. Má. Čím se to definitivně prokázalo. Tím se to už to mám jako do penálu, jasný. Máte na to potvrzení. Ano. No, ale tak byste byla v plný síle, v plný pracovní síle, v plný emoční síle, bych řekl, byla jste v takový reorganizaci trošku, protože jsem vzal ty informace o tom, jak malinko jste si přeskupila ty vztahy. A vy jste se nějak vůbec trošku přeskupila, jak jsem si všiml. Jo. No, tak jsem se někde... Ne, tak nemyslím, jako... Ne, že jste... Najednou jsem viděl nějakou zmínku, že jste radši sama a partnera máte tak, jak si, jako, jak bych řekl, ambulantně, než jako žít s někým takhle pevně doma, že jo? To už bylo s tím prvním manželem, nebo je to tak? Jo, zachytil no, jsem to správně, že to je zachytil pokrok správně, trošku. No, ale tak pokrok, tak to tak jako bejvá a je asi ne, škoda. Ne, já na tom špatně nevidím. A je no. To asi škoda to přeskočit, ne? Takový jako vrkání. Pardon, vrkání, takhle, jako vrkání, ale jak vrkání, když, já jsem mluvil o tom, že právě jste spíš přešla na tu formu být s někým spíš jaksi tak ambulantně, jak tomu říkám, než že jste pořád doma spolu, že jo? No ne, která, co je tam to vrkání? Jako... No, že si tak jako... To druhý je to vrkání? A co je to první? No to první je totálka, jako... Jako, že jste pořád spolu s tím králíkárna. Partnerem. No nebo já nevím. Já tomu teď říkám králíkárna. Tomu říkáte no, králíkárna. Že ne... jako nechápu, proč hned lidi, když se do sebe zamilou, hned se rvou do té králíkárny. No, tak to já jsem myslel, no. No, ale... No, takže vrkání. Čili vy jste opustila králíkárnu, abyste mohla přejít na vrkání. Což každý normální člověk pochopí.
No, ale byli jste samozřejmě předmětem ohromného zájmu bulváru a tak dále. Co si o tom tak myslíte? Má to na vás nějaký dopad? Nebo znepokojuje vás to? Nebo se tomu posmíváte? No, posmívám to, se tomu neposmívám. Nicméně díky té nemoci, která tak jako spadla z nebe, protože mě teda ani nekouslo žádný klíště, nic, to prostě se tak najednou stalo. Tak to se tak jako ty věci tak sami přehodnotěj a teď už mi to je vlastně jedno. No, protože to bylo jako legrační, protože já jsem ležela, byla jsem v podstatě nehybná dost dlouho, taková napolo ochrnutá, a přitom jsem si přečetla, že přemýšlím rozkrokem a že nemáme s Dickem vůbec čas ani uvařit, protože furt jenom králíkujem. A přitom já jsem teda ležela a byla jsem ráda, jako? Že žiju. No, ale tak podívejte, já na druhou stranu to považuji za jednu z těch oblastí, kde ten bulvár má legitimní právo se zajímat o to, s kým jak si máme vztahy, přátelství a tak dále, pokud nelže, že? Tak si myslím, že to je legitimní. Druhá věc je, že oni tomu dají tyhle metafory a tahle poučení, čím přemýšlíte třeba v době, kdy vy ležíte nehybná doma se zápalem mozku. Ale jaký to má dopad na vás? Jste už rutinní jako herečka, ne, v tom, tak tím pádem jsem viděla, že jo, tak oni, já jsem byla šťastná, že teda vlastně ve společnosti, ve které já se pohybuju, tak ještě funguje taková jako diskrétnost. Takže vlastně o té mý nemoci, kdybych já se nerozhodla, že už to vlastně můžu pustit jakoby do světa, a hlavně to bylo taky kvůli divákům, který chodí do divadla a ty představení se rušejí, tak to nikdo neřekl. Takže to jsem byla ráda, že vlastně i ten filmový i divadelní svět a potažmo teda lékaři, který mě léčili, že byli udrželi nějakou diskrétnost. Takže to, co jsem všechno četla, to byly lži. No a ty vůbec se mnou jako neměli nic společného, takže vlastně jsem četla o někom, kdo vlastně žije celkem zajímavý příběh. No, virtuální život pod vaším jménem, ale no, s váma to nemá nic společného. Tak to už tak jako mě to nechalo úplně klidnou. Ale znáte to, tady se v Česku vede, nevím, jestli všude na světě, já jinde nežiju, řada diskuzí mezi herci a lidma z showbiznisu o všem možným. Co se má, co se nemá, co je to přes čáru, co ne. Takže to se probírá od účasti v pořadech, estrádách a tak dále, protože někteří kolegové mají pocit, že to se nemá, že se má dělat jenom umění. Jak na to koukáte vy, na tyhle ty různý? Máte svoje nějaký kritéria, pod co nejít? Pod co nejít, nevím, prostě mám ráda, když mě to je příjemný, nějak mě to osloví, jestli to bude tady, anebo budeme někde v nějaký... No, třeba estráda, to je typická věc, kde herec má vystupovat. Ale když je dobrá ta estráda, tak mě to baví. Herec má jako občas vystupovat. Jiná věc je, že v Česku nejsou, že jo? Není to moc chytrý nebo nějaký nápaditý, no. Ale tak zase sedět a furt říkat, že to nikdo, no, tak on to tady nikdo neumí napsat, ale... Třeba si někdo najde a my taky tomu můžeme nějak pomoct. No, my tomu nemůžeme moc pomoct. Vy tomu pomáháte třeba. Já? No. Vy ještě vy nejste úplně doléčená. Vlastně. Jo, ale ne, tak znáte to, že se vždycky říká, prosím tě, proč v tomhle, a teďko samozřejmě se kladou ty subjektivní kritéria na to, a já si vždycky myslím, že ta doba už je tak trošku za námi, že každý si jde se svým štítem, kam chce, a taky má na závěr nějaký svůj výsledek, že jo? Ano. Tak je nasloucháte i partnerovi? Ano. Jo? Oni píšou, že ne. Jo. A to je ta druhá. Ta druhá. A co jsou nejvýraznější rozdíly mezi vámi a tou virtuálkou? Nejvýraznější. Já nevím. Já úplně Totiž ještě ta jedna, my jsme teda, ta nemoc, jo, to má ještě jednu výhodu, že vůbec nesmíte se dívat na počítač. Nesmíte nic. Počítač, telefon, číst. Takže já jsem úplně ztratila trošku kontakt. A prosím vás, a co teda děláte celý den? Čumíte do stropu. Teď už ne, teď už... Že byste si dala telku na strop teda, když tak? Ne, to vás, hrozně vás toho začne bolet hlava. To začne bolet hlava? A to bolí i zdravýho někdy. Jo, čili vy nesmíte nic, koukáte do stropu? Já jsem si dala opravdu takový lázně, že v pološeru 2 měsíce koukáte do stropu. A to jste si zapřemýšlela, ne? No, to bolel mozeček, no. Že? No a na druhou stranu koukal jsem, že jste neustrnula, vy teď chystáte tu vaši, ten bazar váš, jo, s kolegyní. Co to je? Tam se prodávají charita?
Vánoční bazar je charitativní bazar, kde vlastně vybíráme od kohokoliv, cokoliv, cokoliv kromě čeho se chce zbavit. Odpadků. Ano. Cokoliv, čeho se chce zbavit, ano. Převod povlečení, oblečení. Čitele povlečení. Ježiš, nestrácím se, nemám dezorientaci. Oblečení, povlečení, hrničky, nádobí, šperky, knížky, muzika. Šperky, někdo přinese šperky, že je chce vyhodit? No. Prosím vás, vy to děláte pár let, ne? Osmej rok. Co byl takový nejlepší šperčík? No, my jsme třeba dostali po Emě Dustinový pozůstalosti. Vy jste dostali z pozůstalosti po Emě. A teďko vy to jako dostanete a jdete to dát? Tam byla chytrá Aňa, protože zná jednu paní z takového lepšího jako bazaru nebo z antiku a tí jsme to prodali. A Aně, protože je skvělá obchodnice, tak jí řekla, to je úplně výborný boa, to je jako to okamžitě prodáte, tady ten servis po Emě, to je jako to. A teď tam byla shodou okolností a tento boa by pelichalo. A je tam pořád. No to už tam ani není, protože z toho lítali moly. A ten servis tam je furt. No. Taky. Ale prostě jenom zjistí, peníze jsme peníze dostali. Jsou doma, ono to asi nebylo po Destinový a to nevadí. Ne? A jste taková koncepční, jako že máte nějaký koncept, chci mít tohle, tohle si pořídím, nebo ne? Ne, ne, vůbec? Ne, ne. Ne? Ne, vůbec. A to vás tak rozesmálo? No, protože já jsem teď spíš takovým období, kdy se věcí jakoby zbavuju. Jakých? No takových, já nevím, třeba fakt bojuju s ledničkou. Jak je stará asi? Není stará, mě prostě vadí, že vrčí a že je to takový jako... Že jo takhle, a to může souviset s tím onemocněním, no, že jasně, to vrčení to s tím souvisí, taky mikrovlnka to by mohlo ušla. Být výhodný, k vám přijít, jak si vás toho zbavit, toho všeho, co jo, vás... Jo, ale už jste to propast, to bylo v září a to šlo hodně věcí. Jo. Mikrovlnku jsem dala pryč. Je to vás všechno, co vrčelo nebo nějak všechno, dělalo? Všechno, co vrčelo. Nepříjemný zvuk. No. A tak to já se podívám, kdo všechno s touhle diagnozou ležel a to se pak dá obejít. My vykupujeme bzučáky tady, dobrý den. Ne, ale tak hlavně ono je to taky o tom, že teď jsem měla spoustu, nebo furt mám spoustu času, takže třeba varná konvice hučí. To hučí, no. Ale jako vlastně... Ale až ve finále teda. Ale vlastně ona vám zase tolik času jako neušetří, jako když si dáte rendlíček s vodou pořád. Jo, vyspějete k tomuhle jako k prvopočátkům. No. Jako rendlík s vodou, pomalu, půl dne máme času. To není půl dne, ono je to skoro úplně stejně rychlý jako ta rychlovarná konvice. No to je pravda. Nebo mlíčko za okno. Jo, jedete tohle. No, protože mám časy koupit všecko čerství. Ne, sobě i dětem. Mlíčko za okno a taky ještě tam sýr podmásný. Malý mlíčko, dva jogurty a zítra zase, protože mám čas. A všimla jste si, kdo má takhle plno mezi oknama? Nikdo. Starší dámy takhle mývaly. Jo, to je pravda. Já, když jsem byl mladší, tak babičky měly narvaný mezi oknama, protože neměly ledničku teda, že jo? No. Čili vy jdete opačnou cestou, jste všechno měla, jedete s tím prvopočátku. A co vám naopak dělá dobře? V tomhle období jako rekonvalescence. Je nějaký zvuk, třeba hudba? Hudba ani ne. No. Dělali mi dobře ptáčci. A... Jo, tak ono je to takhle. No, ono je to fakt, já vím, je to úplně ulítlý, jako, ale prostě dělá to dobře. Čili odevři v okno, ať slyším ptáky. Ne, já jsem přímo ležela, že jsem si chodila lehnout někam pod strom. A teď Aha. Je to úplná uchylárna, to se budete smát. Já jsem totiž objevila pak i s paní Počerákem. Čili vy už domů ani nejdete a mezi v okno si sáhnete pro to mlíčko teď je a vevnitř sedí partner zima. A vy děláte ahoj, brkáme. Ne, to bylo krásný, jsme prostě jezdili spát pod širák. No. Ne, to je krásný, no ale teďko je to blbý, ne? Když jste to dělal naposled, já úplně jak malá holka. Já neměl nic s blánama, tak... No ale... Já ale... si to šetřím. Ale díky vám hned, jak to přijde, řeknu, musím ven, chci ptáky, mezi okno dejte mlíko. Jedeme Vilhelmovou. Ale na druhou stranu je to takový náročný, že jo? Protože pod tím širákem třeba teďko už to nejde, ne? No teď už to právě nejde, no. I když šlo by to, kdybyste měla stan horolezecký, termoprádlo, to byste mohla přijít do takového outdoorové verze jako... léčby. Teda ptáci nebudou teď, ty jsou normální, ty odletěli, ale přijde brána. A ta bude chtít to, co je mezi oknem akorát. To je grázel, ale jinak jako ptáci teď nejsou, že jo. No, ale
když vám to dělá tak dobře, tak možná by se to ještě tím urychlilo, ne? No, teď to se tím tak urychlilo. Jo. No, já... No a kde myslíte teda, že to tak vidíte vy, že byste to zkusila být pro práci, jak si ready? Já doufám, že v lednu, koncem ledna. To znamená v Davidském divadle, že jo? To znamená Davidské divadlo a La Fabrika. La Fabrika. Budeme držet palce. Děkuju. Taťána Vilhelmová!